Ještě než začneme video, tak se vám chci omluvit z jednoho prostého důvodu, a to, že se mi posral save. Takže jak jsme byli dole a koukali jsme na ty kříže, prostě máme najít kříže v této misi. A já jsem posral save, nebo se mi posral save a není tam scéna, jaký jsem je našel. Takže vám to řeknu prostě jednoduše, našli jsme kříž a tam se musíme dostat, jsou tam tři kříže. Takže to průběhu videa uvidíte a jdeme na to. Tak. Jsem musel dostat těm křížům posraným, tyjo. Ale jak se tam máme dostat, je to 5 km daleko. Nejmíň. Tady ho zastřelit, bude ty, ne. Já ho zmlátím. Teď jsem, vole. Ha! Rozbitá hlava, vole. Tak. Tady vylezem, vole, a zbijem všechny, které uvidíme. Jinak, jak jsem teda říkal, mám nový mikrofon. Je trošku na píču, kvůli tomu, že tady je ozvěna. Kdybych tady v té místnosti neměl ozvěnu, tak je libový ten mikrofon, ale to víte, ta ozvěna. Jinak mám jenký teda, ambush. A tak no. Takže. To teď, vole, máme tady vystřílet nebo co, vole. Tím. I don't understand. Tady vymlášíme všechny, pojď sem, vole. Taky. A to by se taky dostane, no vidíš. Tak, kam dál? Tam to. A no, mě ví. Zbiju! Jsem, vole. No jo. No jo. Já sám, nebo jsem chtěl jaký zmátit už. Tohle se vyměm. Kurva. Nebo pič, dělej. Tak. OK, OK. Vole. On to bouchá. A pěkná hlava. Tyhle, to pro tebe si dojdu, potřebuje, když spadneš. Tě nezabije, ale budem dělat, že jo, OK? Já bojím vám plný, super. Teď na to skočím, nej, hej. Na to skočím, kámo, pojď sem, vole. A je to tady, haha. Tak, všechno? Okay. Think we're clear. Well, asi jo. That could have gone better. Ty to máme všechno. That's good enough. Let's just get that gate open. Tak jo, to otevřeme verbou, sice nevím jak, ale otevřem to. OK. Vy jste ale chlapci silní, ty vole. Pojďte, vole. Všechny tady vymlátíme všechno, vole. Tak a co teď? No já vím, že hlavní priorita, vole. Priorita, já jsem taky priorita. Priorita je dostat se k tomu, k těm křížům. Ale jako, nějak moc to asi nepůjde, no. A jestli sklouzneme. Tak, teď po nahoru. Oklepej se ti. Ježiši, nejte. Tak. Au. Au. Co tady bouchá všude. Tak. Tady po skaliskách. Tak. Wow. No. A jsme u těch křížů, ty vole, nějak rychle. OK. Tak. Takže. Musíme se tam nějak dostat. Hey Sully, we're on the trail, but treasure's closer to the cathedral than we originally thought. Oh boy. So what do you need me to do? Just keep those engines warm. We'll be back before too long. You got it. Keep me posted. Will do. OK. Takže Sully už žaví motory. A my se jdeme podívat k těm křížům. Fakt to bude poklad. No to by asi byl krátký konec. Aby byla hodně krátká, dvě mise. Oh shit. Tady to je jaký poklad, našli jsme i video poklad, můžeme to ukončit, tyvo. Oh, mrtvola. Oh, bambitka. Je to bambitka, že jo? Poklad, nějaký nůž, tyvo. Já se napiju, tyve. Ah. Tak. Ten to zvládnu hrát dvoma rukama, tyjo. Jednou rukou teda. Co to byl za moonwalk? Co děláš? Au. Skoč po něm. Tak, nic. Jsem chtěl skočit a nechtěl jsem zamířit. Zrám, vole. A nebudu. Oh yeah.
Lucius. I guess there's no getting away from these guys. Yeah, and there'll only be more as we get closer to the cathedral. No to je teda. Tak, tady je poklad nějaký? Ne, tady je bůh ví co. Co to? What the fuck? Tam asi nechci. Tady? Okay, coming. Aha, tady je žebřík. A mě nikdo nic neřekne, ty vole, wow. Tak. Hell, I'm too high to reach you. No, tak. Hang on a sec. Hanging. You see what's by that wooden structure over there? Hey, I got something. Here we go. Christ, this thing's heavy. What exactly are you doing? Giving you a way up. I'll support even your way. Ah, thank you. Okay, tak. Že to nějak nebo co mám dělat? Počkej, mám ji blíž. Aha! Aha! Ten rok kokota se vole. Už, už ta se bucha. Všechno nám tady bucha. Počkej, co teď? No way. Co já se budu se schopnu zase co? A já. Ty vole. Hey, we can climb this. To by asi bolelo. Tak, nahoru. Hejte, já to zrychle pustit, nahoru. Jeli. Tak. Chcete pustit? Tak. Jdeme na to. Outprout. Tak. Hezky. Tak. Já se trošku seknu. Tak a teď kam? Nahoru je spíš. Holy shit. Tam ne. Tam. Be careful coming around the corner. Incoming! That was amazing! Kam teď kolem nahoru? Jo, tamhle, to se za to nejspíš teda. No, tamhle, bo. Ale se tam mám dostat! Počkej takhle. Aha! Tak to jo. Tak, souprim. Tak. Je to pejři? Dej Batman. A šup. A jsme tady, nepady. Tak, musím zase vylézt po svých, ty vole, fakt, no, ty vole, špara, tady na mě kamení, ty vole, co by to, co by to prašel do hlavy, ha? Co by to prašel do hlavy, ty chuligáne, normálně to na mě bude házet, ty vole, no nic, mrál, ty vole, ty vole, ty vole, huh? Jo, pohoda. Ty vole, všechno tady padá, všechno. Jsi tlustej, vaj. Jako pod tebou padá. Ha? Okej. Jo, hu. No to sladil také hezky dobře. Proč ne? No a co teď? Jsem teda asi vylez nečekaně, ale kam to nevím. Dej, dej, chytně, dej, pojď. Dělej, no víš. Tak jsme u křížu. Co teď? Kakao. Má tady sušenky a cucá kakao. To mu říkáš chlap? Here we go. Tak. Ho. Můžu vytáhnout zbraň? A do prdele, kdo dá si. Jesus. A než se bude střílet. Tady se bude sakra střílet a já tady zdechnu. Tady 100% zdechnu, protože... Protože zdechnu. Já jsem kreten. Jak se znám. Aha, pojď, pojď, pojď. Jeden. Tak milion. Já se ani netrefím, já jsem dobrý díl. No. Máme. A, vedle. Zase vedle. Rozstřílet, ty vole.
přemístím se. O, o, jsem to udělal. Jo, na bedu, dělej, chovej se. Tak. Zákáč, to rozpříjíme tady na stračky. Odkud? Máme. Tam, ty vole. Všechno odpálíme. Michael Bay direkty. Ah, nejde dechnu, už jsem skoro mrtvý. Ne, počkej! Ty tam, co? Když se nešlo chytit? What? Ok, tak znovu no. To je tu druhou stranou. Tady je tamtou. Tady jak já, ty vole. Jaký mě zradí, ne? Tak. Jo, dobrý, chytil se. Tak. Ježiš, je, dobrý, dobrý. Dobrý, dobrý. Špatný. Moc špatný. Plán B. Plán B. Je zabo. Dobrý. Tak. Ne, chtějte po mně, nechtějte po mně, prosím, ne. No tak, teď jsem mrtvý. Ty vole, to mě kopne ještě. Já si dělám takový pičoviny, ty vole. Proto to krutě zaplatím. Tak. Ale já si sem, ty vole. Přátáčete pro mě, 12 minut. já začínám na ně skočit. Hej. Tak dobrý. Šlo to. Tady jeden, ty vole. Ty pro mě půjdem, ne? Hm? Tak nepůjdem, vole. Hm? Co teď, vole? Dobře, jeden. Tak. Hlavně neumří zase, ty vole. Ah, ražby. Bíraš můj tit. A já si jdeme armor, to bych no. Dobrý, žiju. Žiju. Oh, výčelí dál si už být ani nemůže, ty vole. Tohle výčelí ještě 58 ušedí. Tak. Tak. Dobrý. Máme ještě jeden. To je zároveň, to je poslední. Není. Tak. Posadí? No! Tak. Careful. Might be unstable after the blast. Okay. Mercenaries. Mercenaries. Would know better though. Hey, Sam, help me with this. Yo, what if it's the only thing holding the tunnel up? Then I'll apologize. Kluci, vy jste silní, ty vole. Dobrý, drží. No problém. A co teď? And you jo, tady. Tak. Ale hlavně se chytí, jo? Děkuju. Tak. Wow, to je pěkný. A to je moc pěkný. Tak už vidím plán. Jo. Jsem se rozbil držku. Jsem se normálně rozbil držku. No ty král. OK. Teď nevím, jestli to spadne nebo ne. Tak. Ty vole, ty... Oh, oh, já jsem se nechytím, ty vole. OK, we're good. Ten hlas bude nervózní. Já jsem ani nedím. Ale jako já se jenom divím, že to vydrželo. Když nevydrželo tamto. Tak. We're about to head into the cave. Cave? Yeah, might lose contact for a bit. Don't get too worried. Alright. Keep the porch light on for you. Alright. Call you soon. Jako jsme už docela daleko, když jsme přišli tam od tutva. Jako. Let's go see what Avery left. Podle mě to říká nějak moc rychle. Shoreline assholes were right next to this cave.
Yeah, okay. But I think we're the first ones in here. Takže, co máme tady? Nic. A tím vůbec... Ty vole, taková mezera úplně náhodně. Můžete zrovna zmáčko. Creepy St. Dismas statues, check. Ne, to asi povaračně funguje, ty vole. Prdeli vás, co se vybítej. Ježiš, co je tohle? Mám jako vtrčit ruk? No to ne. A little slimy. There's a handle in here or something. Well, give it a pull. What? Could be a trap. You're already in there. What's the worst that could happen? I lose my hand? So we'll get you a nice hook. Give it a pull. Nice hook. All right, here we go. Really? Hello, hello. It's pretty interesting decor. For those who prove worthy, paradise awaits. To those who prove false, behold your grim fate. Yeah, well, I guess Avery was a better pirate than a poet. This isn't Avery's. What do you mean? Look. It's the Rhode Island pirate. Thomas Two. Yeah, but it can't be him. I mean, this is clearly his sigil, but Two died attacking the same treasure fleet as Avery. Yeah, well, at least that's what the stories tell us. If this really is Two's mark, then that means he's involved in all of this. How? It's a damn good question. So who do you think these guys are? Those who prove false, I guess. I think Avery or Thomas too were just trying to scare us. Good thing we're jaded treasure hunters. Good thing. Okay. Takže co teď? Ježiš. Se tady pohážeš, no ty vole. Kudy kam? No to, tak ten most si prá. Fakt stabilně. No to nevím, kámo. To fakt nevím, jestli to vydrží. Tak, jako nejspíš asi tudy. Tudy tam do Bavorova. Bo jak se to říká. Je to kudy, kámo, to nevadí. Ok, takže hlavně se chytnejte. Chyťte! Říkám, chyťte! Ty v... Proč? Okay, takže to se třeba. Pokus číslo 2. Tak co nejte, chytíš se? Chytíš, no na poprvé to nešlo, viď? Ty vole. Okay. Takže jdem dál. Okay. Voda. To nebude asi můj kamarád, co? Tam asi skákat ne, jo tady. Ne, já teď. Okay. Takže jdeme dál. Tyve, já jsem už tolikrát řekl, jdeme dál, OK, a ještě něco jsem řekl. Jako hodněkrát jsem to řekl, prostě já jsem... To jsem taky dohodně. Já prostě, vole, nevím. Tak mám nic zase. Aha. Jo. Dobře. To nikdo neviděl. Já mám to jasně, to nikdo neviděl. Well, we're not going back that way. At least we didn't get dropped in a pit or something. A co máme jako s tím dělat, vole? Máme tady obrovský kolo na... No tak kolo. No, no, vypadá to trošku jako vánoční cukroví, ale... To nevadí. To vůbec ne... Jo, jo. It's a pretty elaborate test. Trial. Yeah. Then this guy clearly failed. Then let's do better. Okay, takže jo, když to poseru, tak jsem v prděli. Okay. Jo, co mám dělat vodu? Halo? Halo? Čekejte tady. Jo, aha, voda.
Naplniť. To dí, veď. Pass it up to me. Oj. A teďko nejak na ten puzzle, vole. No je taký zajímavý. Nemám nějaký jako nějakou napovedu nebo něco? Jo, aha. OK. Okay, I think I see what's going on here. Something with the three crosses? Jo, tak to musí být. Dobře. I'm guessing we're looking at Jesus, our good thief Dismas, and the jerk thief Gestas. I'm gonna figure the white cross is Dismas, so the black one is Gestas. Dobrá tady. Takže to musí být tak, jako je na tom papírku, nebo v tom denníku prostě, vole. No to ty vole, to bude sraň. There we go. Je mi jasný, že musím dostat ten kýbl nahoru, ale jak to bude postupně, to vím, nevím z hlavy, takhle. Musím dostat nějak? Takhle. Ne, ne, moc. Nebo ne? Ne, jo, je? Ne. Já nevím. Je ten kýbl musím dostat? Jo, takhle. Takhle. A ten kýbl úplně nahoru. Pokud to chápu dobře. Já jsem kokot, já tam mohu dělat jinak. Takhle. Jo. A teď! Špatnej, nebo ne, jo, špatnej. A teď musím dostat tohle nahoru. Check it out, something up there moved when you put the bucket on top. Jo. Channel running from the mechanism to the door. Hmm, tak ten velký musí být nahoře. Bucket on top is good. To dostanu tam jednoduše. Keep it there. Proč to dělám tak, abyste měli na druhou stranu, bude to jednoduše. Tak, teď to bude ten malý vpravo. Ten černý dole teďka. Je to prádlovo. Ne. Počkej. Už vím. Už vím, počkat. Tak. Takhle, no. Teď ten... Černý, no. Já jsem to posral. Neposral. Nebo? Čej, jak to má pej? To sám, jak se to spavnu? Kde jste to? Ty vole. Také to má pej? Teď musíme dostat ten malý. Dolů. Ne. Čej, jak? Teď to mám obráceně. Já jsem v prdeli uši. Já už možná vím. Tak. Jo. A teď to... Ne, špatný. Teď to otočit. Co? Protože jsem dobrý. Tak teď se ukáže, jestli jsem dobrý, nebo jestli jsem kokot. Nathan, look. I think you got it. All right, see? No shishkinates, no make kebabs today. Naštěstí jsem ten dobrý. If that was a test, okay. What do you suppose it was testing exactly? Okay. Filling a bucket? Takže jdeme dál. I had to know about St. Dismas, whom I bet Avery and all of his crew were intimately familiar with. It's not that hard of a test. Yeah. It's not the only one. We are number one. Okay, takže teďko musím jít sem. Já to takovou kvásti už ukončím, protože... Ono točí ještě Last of Us. Oh shit. Já jsem čekal, že to spadne. Mám štěstí na ty vole, co teď jako? Počkej tady. Ale něco je. Řekni mi co. A co tady máme? Za chuligána. Nějakýho teda, doufám, prosím. Good guess. Let's look for a way up. No to. OK. Jsem totálně...
Koskáčeš, jsem totálně v řítí. No tady je bedna. Tak to jo. Tu jsem schodil von, že jo, protože já ji tady... Ježiš. Já ji tady neviděl. Jo, prosím. Tak, jdem rál. A já. Crazy pro player, ty vole, kapa 1, 2, 3 už. Já nevím, já se teď dukám do mikrofonu, ty vole, a... Jdem prděli, vole. Jo, tady. Takhle. Počkej. Kap. Let's see what's in here. Hmm. Hey, something. There's a low ceiling here. Watch out. Ow! Watch my ah? Can it. Watch my ah. Need me to slow down for you? This way. Okay. Through here. I see some light through here. So? Catacombs. That makes sense. Catacombs. Look at that. Look at that. A kam teď? Můžu vylézt po tomhle? Asi ne. Je tamhle. Tak. Když se zouprim. Ne, tak vyskočíme, dobře. Zatím, když se zouprim. Anything noteworthy by the dormitories? Not unless you count some cleverly worded headstones. Have you finished digging by the chapter house? We have, ma'am. The northwest sites are wide open as well. And what about the southern perimeter? Not yet. It'll take us a day to move the crane over there. Nadine. Make it happen. In the meantime, see what you can dig up without it. I'll send a couple of men over right away. Good. Rafe, any luck with those manuscripts? Can we have a minute? Keep me updated. Yes, ma'am. Did you hear? They found a whole annexed area under the cathedral. I did. Have you seen it? No. Why? Because there wasn't much left after they'd finished finding it. My men have been a bit liberal with the dynamite. They're like 100 well-armed bulls in a china shop. But they've made more progress in 2 days than we've made in months. Progress? I can't analyze rubble. Okay. Thank you. I'll let them know they need to give you a heads up before they do anything drastic. Or you can tell them to sit tight until I analyze the few clues that haven't been blown up. No, we can't sit around waiting any longer. All due respect, I think I have a bit more experience with this sort of thing than you do. We tried things your way. Bullshit. You've been wanting to level this place ever since we got here. No! I wanted to steal that cross long before it ever even made it to that auction. The same auction where I couldn't have my men around to deal with any surprises. The auction was the cleanest way but to get the cross. But instead of going with my gut, I'll listen to you. And now we have competition. Oh, well, I didn't think he'd show up. Or maybe you wanted to draw him out. Why the hell would I do that? Because you think you need him. And maybe you do. Point is, I'm done trying to do things the clean way. If the treasure is here, we'll find it. And if not, well... Maybe it's time to move on, huh? Hey. It's not personal. Of course. I'll let you know if anything turns up. Get moving before they blow that treasure to bits. Oh, stop making out. Wait. You think she was right, though? About what? About Rafe wanting to draw you out. As long as he doesn't get the upper hand, who cares? Takže lidi, to bude pro toto video všechno. My se vidíme u dalšího videa na Uncharted 4, nebo něco jiného. A zatím, čau.